Dobrým zvykem jsou v galerii Slováckého muzea v Uherském Hradišti takzvané rodinné programy. Ty se pokaždé vztahují k aktuální výstavě a přinášejí aktivity pro malé i velké. Tentokrát nabídl rodinný program Zastavení nad Betlémy. Využili jsme výstavy Betlému a tak se přímo nabídlo nazvat dnešní program Z Betléma k Betlémům. Prošli jsme se výstavou, popovídali jsme si o Betlémech, jaké jsou typy, co je na nich zajímavého, odkud jsou. Některé rodiny naopak do galerie přinesly vlastní Betlémy, ke kterým dostali fundované hodnocení. V průběhu odpoledne pak došlo i na společné zdobení stromečku pro Ježíška, které je tady už dlouholetou tradicí. Děti si pak mohly pochutnat na čokoládě a jablíčcích a nezapomněli se podepsat do zdejší pamětní knihy. Ta nese už 27 zápisů ze všech dosavadních rodinných programů. Téměř na žádném přitom nechyběla rodina Březinových. Když jsme sem došli, tak jsme si nejdřív prohlídli všechny ty betlémy a pak jsme nazdobili stromeček, zaspívali si písničku vánoční a teďka se ještě tady tak prohlížíme všechny ty betlémy. Za prvé setkáme se s Marií, plus to, že se můžeme samozřejmě podívat na všechny ty výtvory, obrazy, sochy, na všechny ty výstavy, které tady jsou. Dozvíme se něco nového od ní a společně už bych řekla, že jsme tady několik rodin, které chodí stabilně, takže se uvidíme i s těmi známými. Začali jsme chodit, když byly děti malé, byly ve školce a dostali jsme tam pozvánku. Vlastně školka se šla na nějaký program podívat se a je to už moc roku zpátky. Setkání v galerii tak pomohlo naladit návštěvníky na příjemnou předvánoční vlnu, kterou se mohou nechat unášet minimálně do štědrého dne. Myslím, že jsme si to všichni užili, popřáli jsme si krásné Vánoce. No a budeme se těšit v novém roce, že se budeme zase scházet dál.